že ať si tvrdí, co chce, ale že já s ní jako nic nemám ani mít nebudu. Ale hlavně řekni a ne jsi měl říct si a ne nám tady teď, když tady není jako. Ale ona to ví, já jsem jí to jasně psal. Jo? No já si... Jste šli na procházku, nešli jsme na procházku. Jestli procházku považuje to, že jsme šli pěšky do toho klubu, tak jo, tak jsme byli na procházce a bylo nás tam asi 7 na té procházce. Už tady nechodím. Ives, už je tady. Vůbec nevím, kdo to je, ale zkusíme to. Ahojky, ahoj. Zdravím. Zdravíme. Zdravím všechny. Jenom jsem k tomu chtěla říct, já jsem to teď trošku pozorovala, o čem se bavíte, jako s tou Adelkou. A chtěla jsem jenom říct, ahoj, dobrý, jenom zdravím. Chtěla jsem jenom říct, že u Adelky je to trošku jinak. Já jsem jakoby známá Pepči. A když se rozcházeli, tak on s ním měl strašný peklo. A já mám svého přítele dlouhodobýho a domluvili jsme se, že mu trošku pomůžeme a že budu dělat v uvozovkách, že si s ním dám stream nebo něco takového a budu dělat, že jsem jeho jakoby přítelkyně. Nikde to tam nepadlo, ale jenom aby si to myslela. Od té doby je Adelka totálně nepříčetná, sleduje mě všude, řeší mě úplně všude, snaží se zjistit, jestli jsem jeho, nejsem jeho. V tu dobu, když si našel holčinu, tak už jsme teda řekli, ano, jsem jenom jeho kamarádka a tak. A že jsme chtěli jenom zachránit Pepču od toho, aby od ní měl klid. A ona mi teďko stejně pořád píše, zavolej prosím Pepovi, on mě prostě a je z něho úplně nepříčetná prostě. Ona ho prostě chce zpátky, pořád mě kontaktuje a jak jsem tady psala, tak jsem si vlastně dávala přes noc letecký režim, protože jsem byla s přítelem, nechtěla jsem být rušená. A když jsem si zapla telefon, tak jsem měla vodní 15 ve 4 ráno. Takže taky nevím, co jste dělali, kdo, nebo co ona dělala ve 4 ráno, ale opět mi volala, tak jsem jí na TikTok psala, jako jestli přijde v pořádku, že lidi prostě pracujou, což ona nezná, nebo něco takového. Tak ať mě prostě neotravuje, nebo co potřebovala a už taky nic neřekla. No jako já vím, že ona nějak byla na mobilu, ale ona říkala, že volá ohledně bytu, že řeší kvůli Rykouškovi. Ne, to volala mě celou dobu, protože se pořád bojí, že Pepča je u mě nebo něco takového. Je takhle, protože já vím, jako, že někomu volala, ale vím, že ten člověk s ní byl nějak v kontaktu, protože mi dávala číst jenom nějaký zprávy. No, ono to bylo tím, že právě, že potom, co jsme udělali komedii, jakože s ním jsem, tak mě začala kontaktovat, prosím, pošli mi číslo, potřebuji s tebou nutně mluvit, úplně zoufalá prostě pár dní a tohleto. A že Popovi chce jenom věci a takovýhle, tak jsem jí poslala, já mám úplně zbytečný číslo, který nepoužívám, ale mám ho v telefonu. Tak jsem jí poslala tohleto číslo a ona od té doby mi na to stále volá prostě. Přesně tak, tady někdo píše ve 4 ráno kvůli bytu, asi těžko. Počkat, že včera, jak říkala, že někam jde, tak... No dneska ve 4 ráno. Jako za včera. Já myslím taky jako dneska, ale říkám jako včera, no. Od 4 do 5 prostě jsem měla pořád nepřijatý jakoby hovory. Ale je pravda, že my jsme ji přece všude hledali a nakonec byla někde venku, nebo to... A můžu otázku, když jsme v kolik, že jsme to jeli v 5:30, v 5:30, náhodou taky něco z takového, že by něco psala? Ne, právě, že mi od ní nepřišla žádná zpráva. Ona mi vždycky píše úplně strašný líbezbriefy. Prosím tě, co je s Pepou a tohleto. Řekni mu, že u něho mám věci a začne mi psát prostě milion věcí, spálenou nějakou chňapku a utěrku a takovýhle a že to všechno chce kompletně zpátky a že s ní nekomunikuje a tedy a že mu na schvál vzala nějaký repráky, aby se s ním mohla znova vídat a takovýhle prostě a že mu je chce vrátit. Ne, jako by se ptám jako do tomu, že jak jsme včera sněli, tak najednou z ničeho nic začala jako na toho Pepu něco, že jo? Úplně z ničeho. No, ona je z něho právě, že úplně, ona všude říká, ne, já ho nesnáším, nechci s ním mít nic společného a tohleto, ale ona je prostě úplně v prdeli z toho, že s ní není. A od Pepči mám potvrzeno, i jsem to poslouchala, má to nahraný, že prostě ho pořád prosí, úplně strašně mu pláče do telefonu, nebuď s ní a takovýhle nesmysly prostě. Jo, to, že já pro tebe udělám všechno a vrať se ke mně a takovýhle. Tak jsem jenom chtěla říct, že prostě Adelka to, co říká, tak fakt není pravda. Jaká je hrozná frajerka, jak na něj sere a nevím co.
A to, že jela vlastně za váma včera do Prahy a chtěla ty streamy, tak to bylo právě, že na just, že si myslela, že Pepa bude žárlit. Tak naopak, Pepa, když ona přijde k němu na stream nebo něco takového, tak je úplně nevrlej, nemá jí rád, je mu z ní špatně a nechce s ní nic společného. Nic prostě. No takhle, ne, my jsme se nějak jako o tom jako nějak nebavili, ona říkala, že jako nějak jsme říkali, že ten stream, jako že jsme se připojili kvůli tomu strážci internetu, protože se mi trošku nelíbilo, že ze mě dělal negramota na tom YouTubeku. Jo. To já jako vás vůbec nevnímám, kdo jste, co jste za lidi, ale vím, že Pepča mi to včera dával vědět a tohleto, tamhleto, dobrý, tak jsem včera ti vlezla na chvilku na stream a tam si řekl během minuty něco takového, jsem si říkala, jo, oni spolu nejsou, to je prostě kravina, tak jsem ten stream opustila. Pak mi volal Pepa, tak jsme si asi hodinu povídali o tom, jak prostě ona je prostě šílená, že už prostě chce mít vodní klid, jo. To je jediný. No, mě nějak Pepa psal, ale nějak jsem neměl často úplně řešit. No, ale si na ní dáme pozor. Ne, ale fakt prostě ona všechno, co vypustí jakoby veřejně z pusy, tak ze sebe dělá něco, co není a vypne to a myslím si, že i teď je tady pod jiným účtem, protože i naše streamy, když jsem u Pepči, tak sleduje prostě a... Mně psala, že prej ne, že si jenom vybil telefon. Ne, ona má 2 fejkový účty. Jo, takhle. Takže vždycky, když se vypne a potřebuje něco vědět, tak se zapne přes jiný a dělá tady mrtvýho brouka prostě, no. No, on mi psal Pepa Adam na Nikolase pozor, že jo, prej chce využít jako nástroj msty nebo něco takovýhle. To jsou zase kraviny, které se řeší, ale jenom jsem chtěla prostě říct, že na Adelku prostě s tou nikdo nevíde. Já jsem s ní dokonce i mluvila, jednou jsem jí vzala telefon, mluvila jsem s ní 5 minut. A mělo to být jenom kvůli tomu předání věcí. Ať mu řeknu a tohle. Tak jsem jí říkala, já nejsem vaše sova, já mám svý starosti, chodím každý den do práce, mám svýho přítele, nemůžu řešit pořád vás. A ona na mě celých 5 minut v tom telefonu křičela. Ty mi nebudeš říkat, co mám dělat a tohleto, jestli dostanu záchvat, máš mě na svědomí a takhle na mě úplně křičela. Já jí furt říkala, Adelko, buď v klidu, bavíme se jenom o těch věcech. Po 5 minutách jsem jí řekla, hele, ukončujem tenhle hovor, prostě já na tohleto prostě nemám. Snažím se s tebou komunikovat normálně. Tak jdi do píči, ty kundo, a položila mi telefon. Proto já s ní už jako komunikovat nebudu. Já jsem to chtěla jenom kvůli těm věcem, protože ona je strašně moc urputně chtěla. Jsou to věci, které nemají žádnou hodnotu nebo něco, ale chce se prostě vidět s Pepou, proto chce ty věci. Tak už jsem to právě přestala úplně kompletně řešit. Je takhle. Nemám na to nervy, i Pepčovi jsem za to vynadala, že fakt jako ne, ať si to fakt vyřešejí spolu prostě. Ale ona je furt taková, že ano, přesně, zlá psychopatka, je fakt prostě zlá. Určitý lidi neumí rozchody unést, no. Ne, ona to má tím, že jakoby já jsem se bavila i s tou holčinou, u který teďko bydlí, tam mi párkrát volala a říká, že to s ní má strašně těžký, že třeba jí nabízejí 5krát jí ohřejvají večeři a ona řekne, ne, já to nechci, já teďko musím streamovat a takový. A pak na tom streamu po 15 minutách řekne, že celý den nic nejedla, že má hlad, že se prostě bojí si tam říct svojí jídlo a takovýhle. Že sama mi to ta holčina říkala, že i ten pejsek, ona stává ve 3 odpoledne, ten pejsek jim tam počurává podlahy od rána, mají hodně drahý dřevěný podlahy a takovýhle. Není to s ní absolutně lehký, vůbec. No, ona mi ukazovala mi včera nějaký zprávy přímo vodní, jak u ní bydlí, no a jako celkem jsem koukala, no, upřímně. Já nevím, tak možná by to bylo dobré, kdyby se k tomu taky vyjádřila, že jo? No to jsem jenom chtěla říct, že já jsem jí i dneska psala, proč jakoby co tak nutně potřebovala ve 4 ráno a ať si uvědomí, že lidi prostě chodí do práce a mají svůj život. Ať mě prostě takhle v noci nekontaktuje a už mi na to vědět nedalo. Já si myslím, že ona mě bude zase kontaktovat při nějakým svým záchvatu nebo něco, kdy zase nebude vědět, co je s Pepou a podobně. Tam stačí, že Pepa prostě třeba 5 hodin není prostě na Messengeru nebo někde a ona už je šílená, že je u nějaký ženský nebo tak.
Takže vždycky v tu dobu mě třeba kontaktuje. No. A třeba když jako si jako najde kamarády, třeba jako se bude bavit sama takhle, tak by jako teoreticky mohla dát jako Pepovi jako... Ale by to ona si mohla kamarády nenajde. Ona ke všem bude taková. Stačí od vás jediný křivý slovo, prostě, který se jí nebude líbit a začne vám nadávat prostě taky. Já nevím, jak dlouho jakoby jí vídáte po internetu, ale je to vždycky to samý. Pořád. Každý jí chce, jakoby, dá se říct, pomoct a ona prostě, jak se jí něco nelíbí, ty mi nebudeš říkat, co mám dělat, jdi do hajzlu, to je můj život a takovýhle prostě. Ona nebude mít nikdy kamarády. No tak vůči mě zatím jako v pohodě všechno. Ale to je zatím. Ale to je vždycky. Pořád dokola. Pořád. Já nevím, jak dlouho jí jakoby vnímáš, tu holku přes internet. No a jako já jsem to nikdy nějak extra neřešil. No, tak ale nevíš, já jsem to taky nikdy neřešila a během půl roku, co jsem si postupně... Už je tady Adelka. Ahoj, Adelko. No, tak aspoň se... Ahoj, tady Anet. Adelko, můžeš se vyjádřit k tomu, proč jsi mi v noci volala? Říkám tady Anet. Jo, ano. Jo, ahoj, Anet. Ahoj. Takže Adelka zase nemůže mluvit. No, nazdar. Ano? No, ano.